Krásné odpoledne, vážení posluchači, vážení přátelé. Dnes máme 30. března 2020 a vy posloucháte politicky nekorektní pořad Dynamit. Se mnou je již tady naše známá kolegyně Iveta Richteříková. Iveto, já tě zdravím. Taky tě zdravím, Martine, a všechny naše posluchače. Máš pravdu, ono je to už spíš odpoledne, ale já jsem na konci minulého pořadu popřála už zase dobrý večer, jak jsem na to ještě zvyklá z těchto časů, ale mezi tím se nám čas zase posunul, takže ano, krásné odpoledne, vážení a milí přátelé, už je to hned veselější, když je venku světlo a také dokonce sluníčko, a to máme právě dnes. A to je právě potřeba ty lepší klimatické podmínky, aby jsme se zbavili toho neřádu. Je jedno, jestli je uměle vyrobený, nebo jestli prostě vznikl nějakou mutací. Bohužel dneska teda máme 2896 nakažených podle oficiálních informací. My samozřejmě všem přejeme brzké uzdravení a držíme palce všem zdravotníkům, všem rodinným příslušníkům a držíme také palce těm děvčatům v tom videu, které tam byly také zmiňovány, které tam popisovaly ty příznaky té nemoci. Já se je osobně zkusím skontaktovat přes tu sociální síť, na které oni jsou, takže vám do příštího vysílání podám nějaké informace, pakliže mi je sdělí, jak se mají a tak dále. Takže oni mají účet na Instagramu, takže já jim zkusím napsat. To je jenom tak, aby jste viděli, že Svobodné rádio skutečně, když něco podchytí, tak zatím jde, snaží se získat nějaké informace, takže dozvíme se snad něco bližšího. Ale máme tady samozřejmě i jiné informace, ale vrátíme se samozřejmě také i ke koronaviru. Takže Iveto, prosím, začneme úvodní blok a pak bychom dali prostor lidem. Ano, určitě. Já bych ještě ráda popřála brzké a rychlé uzdravení i všem ostatním, kteří teď právě jsou sužováni jinými nemocemi než pouze koronavirem, protože takových lidí jsou desítky, stovky, tisíce, zkrátka a dobře, je jich hodně. Tak vážení a milí přátelé, držme spolu, mějme se rádi a ať jsme všichni zdraví. No a já vám teď přečtu článek, který jsem vám slíbila na konci Letem světem, ale už se mi tam nevešel, a je to článek víceméně optimistický a zároveň znovu vysvětluje to, že koronavirus je tady a až tato epidemie skončí, tak svět nebude stejný a je částečně také na nás, pro co se rozhodneme, jakým směrem chceme jít. Perspektivy posttraumatické ekonomiky. Bylo to zveřejněno 28. března 2020 na serveru prozítřek.cz a článek napsal Stanislav Voska. Ekonomika v epoše po koronavirové epidemii se buď dramaticky změní, nebo se utopí v po sobě jdoucích krizích. Budeme-li mít dobře našlápnuto, máme šanci nejdříve přežít a pak pomalu růst a blížit se za čas zlatým teenagerským létům 21. století, ale v úplně jiném systému ekonomických vztahů. To je to, oč tady jde, mění se kompletně ekonomika. Také mimo jiné tedy. Jejich změna bude vynucena především globálním krachem poptávky po zboží a následujícím obdobím potravinového nedostatku. No tak to uvidíme. Doufejme, že přece jenom to nebude tak drastické, ale víme dobře, jak jsme na tom v současné době se soběstačností. Na druhou stranu přece jen můžeme obnovit své dovednosti, jak víte, dřív to bývalo tak, že každý, kdo měl byť i jenom kousek půdy nebo záhonku, tak nic z toho nezůstávalo ladem, tak doufám, že Češi nezaspí a od té doby se vyvinuly i různé metody, kdy lidé si mohou pěstovat nějakou tu zeleninu na balkóně, v paneláku. Myslím si, že to bude hodně důležité, abychom se do toho pustili,
protože co jsem tak různě slyšela nebo co kde načtu, tak především zeleniny by mohl být nedostatek, protože ta se převáží minimálně přes půl světa v dnešní době, jak víme. To byla jenom moje poznámka a pokračujeme. Jakkoliv doufáme, že epidemie zde v České kotlině rychle odezní, musíme počítat s tím, že do koronavirového pekla má našlápnuto Ukrajina, na kterou se vrátilo velké množství pracovníků z evropských zemí. Je tu velká neznámá Indie a také celá Afrika. Čína i bez remise koronaviru se nejspíš propadne do krize vyplývající z odříznutí jí vyživujících žil globálního exportu. Myslím si, že k tomu by dojít nemělo, protože Čína je nový hegemon a bude zazdrojovaná nehledě na to, že začali tu ekonomiku obnovovat a navíc tam dochází k tomu, o čem se nepíše, ale reálně se to děje, a sice, že ty společnosti, které byly dřív například americké nebo jiných cizích vlastníků, tak si ta Čína velmi takovým sofistikovaným, chytrým způsobem bere pod sebe buď celé, anebo jejich části tím, že odkupuje nadpoloviční podíly těch firm, příklad Toyota, Hyundai a další podniky této velikosti a tohoto typu. Evropské státy se budou snažit uvolňovat epidemii vynucené karantény a omezení, ale ta budou časem zase zpřísňovaná a pak zase uvolňovaná. A to si myslím, že přesně nastane tedy, ale samozřejmě nikdo z nás nevíme, jak přesně to bude probíhat. Ekonomické prostředí se stane mimořádně volatilní. Budou se tudíž zvyšovat daně a možná vypisovat nové. Éra velkovýrobců napojených na subdodavatele z celého světa minimálně na čas skončí. Myslím si, že skončí úplně, i když ne třeba ve všech odvětvích, ale rozhodně například, co se týká zásobování potravin, tak tam se to zase, předpokládám, přebere tak, jak to bylo vždy a jak to bylo rozumné, co půjde, tak se bude pěstovat tam, kde se to také skonzumuje. Stejně tak éra přeshraničních transferů potravin. Každá země se bude v zájmu přežití snažit zajistit maximální množství základních produktů z domácích zdrojů. Stát, pokud se bude chovat rozumně, bude podporovat ekonomiku středních a malých podniků, ze kterých neodtéká kapitál do zahraničí. Ano, tak by to mělo být a tak by to bylo bezvadné. Doufejme, že k tomu dojde. Nové, bezpečnější ekonomické paradigma bude tedy založeno na lokální, z větší části soběstačné ekonomice. Na ní je v podstatě v digitální éře už vše připraveno. Lokalizace ekonomiky zároveň přinese možnost změnit částečně strukturu vlastnictví výrobních prostředků v tomto státě ve prospěch domácích vlastníků. Ti jsou zodpovědnější a jejich zájmy více souznějí se zájmy nepodnikatelské většiny občanů. Kdo to dřív pochopí, ten dřív uspěje. Pochopení imperativu doby je klíč k nastartování cesty k novému blahobytu. Bohužel nelze samozřejmě předpokládat, že vláda Andreje Babiše se do takové věci nadšeně a s plným zaujetím pustí. A tady si dovolím být také lehce optimistická. Vzpomeňte na ten rozhovor z konce roku u pana Soukupa, o kterém už jsem několikrát mluvila, tam Andrej Babiš mával tím materiálem, ne, teď si přesně nevzpomenu, jak se to jmenuje, ale zpracovala, nechala vláda zpracovat investiční plány, investiční záměry prakticky ze všech odvětví ekonomiky nebo hospodářství. Takže já mám takové podezření, že vláda nebo minimálně Andrej Babiš už něco tušili a právě tento materiál může být odrazovým můstkem, kdy minimálně se nebude muset dělat ten rozbor, co kde je potřeba, ale z něčeho, co už je hotové, se bude moct začít vybírat, do čeho se potom bude investovat.
Autor dále píše, musí proto být ke změně svých priorit donucena tlakem ulice. Tady taky nesouhlasím, ale každopádně bychom měli tlak vyvíjet v tom smyslu, že bychom měli být slyšet, jakou chceme společnost. Tím být slyšet nemám vůbec v žádném případě na mysli ulici, tím si myslím, že by se hodně zkazilo, ale na sociálních sítích o tom hovořit, jakou chceme společnost, jak chceme, aby to tady vypadalo. Mezi sebou si posílat maily, psát svým poslancům, psát zastupitelům, prostě cokoliv vás napadne, vážení a milí přátelé, tak teď je ta doba, teď je ten čas, kdy je nutné vyrazit. Už jsem o tom mluvila v předchozím pořadu, tak to jenom znovu opakuji. Skutečně je to nesmírně důležité, protože chceme-li, aby ten stát nějak vypadal, tak to musí tady znít republikou. Stát bude v novém paradigmatu ekonomiky hrát nezastupitelnou úlohu, co by investor poslední instance. Musí zajistit vytvoření nouzového investičního plánu, který bude založen na dvou premisách. Co největší bezpečnosti, zdravotní a potravinové obyvatelstva a co nejvyšší zaměstnanosti. A to i v profesích, o které dnes není zájem. V závorce podmínečně vyplácená podpora v nezaměstnanosti. Je nepochybně mnoho oblastí přímých investic, například výstavba sociálního bydlení, do kterých může stát investovat. Základ nové ekonomické politiky státu ale musí tvořit investice nepřímé, investice do nových technologií a do inovativní lokální výroby. Může vyrůst mnoho malých projektů, ale mohou se zrodit také velká díla. V době levné elektrické energie je například čas myslet na českou automobilku vyrábějící levná, v uvozovkách indická elektrická auta. Já tedy nevím, jak autor přišel na to, že žijeme v době levné elektrické energie. Mně se zdá, že je to spíš naopak, ale je to jako příklad. To neznamená, že se toho musíme držet. Výzvou je i průmyslová výroba potravin a našly by se i další obory. V postapokalyptické době bude nadále třeba starat se o minimalizaci emisí skleníkových plynů, jakkoliv mnozí už jásají, že zelenému dílu je konec, to tedy doufáme, že je mu konec, ale pochopitelně rozumná ekologie je na místě a určitě proti tomu nebude vůbec nikdo nic namítat. Radikální břitvou ale musí být odříznuty nákladné aktivistické projekty snů ve prospěch ne tak ambiciózních, ale realizovatelných řešení. I ta musí být součástí nových státních investic, například komplexní síť fotovoltaických střešních panelů. I v novém světě bude hrát významnou ekonomickou roli export. Bude to ale daleko více export hotových, lokálně vyrobených produktů. Stát se musí postarat především o to, aby firmy měly v tomto novém prostředí vytvořeny dobré podmínky k expanzi na vnější trhy. Boj o zákazníka bude totiž daleko tvrdší. Musíme proto skoncovat s nesmyslnou politikou protiruských a jiných politicky motivovaných sankcí. Musíme uvažovat o tom, jak proniknout skrze americkou bariéru do Íránu. Musíme zvýšit aktivitu na indickém trhu a tak dále. Já si myslím, že žádná americká bariéra do Íránu už existovat po koroně nebude, ale to konec konců uvidíme. Kromě těchto v uvozovkách tradičních aktivit bychom měli zaměřit pozornost na novou formu plánování prostřednictvím umělé inteligence. Obrovská množství dat, která mají k dispozici dnešní v uvozovkách deep learning, umělé mozky, dovolují s velkou přesností, o které státní plánovací komise jen sněla, stanovit a naplánovat budoucí spotřebu obyvatelstva. Stát mající k dispozici takové plánování si může dovolit podpořit výrobu nebo dovoz, řekněme určitého množství toaletního papíru svými zárukami při slibu dodržení nízké prodejní ceny. To nikterak neomezuje soukromé podnikání, ale pokud se taková technologie rozšíří do všech oblastí nezbytné spotřeby, přinese to značné úspory především méně majetným vrstvám.
A poslední odstavec, nemylme se, zatímco my máme oprávněně plnou hlavu rozvíjející se epidemie, jinde ve světě už pracují lidské i nelidské mozky na plné pecky, aby z katastrofy vytěžili maximum. I oni a ony budou preferovat strategii lokální ekonomiky, nebudou se zdráhat využít zaváhání českého státu. Výsledek bude takový, že budeme mít novou ekonomiku, ale vlastně ty budou čínské nebo jiné banky. Ještě si můžeme vybrat. A tímto článek končí a já k tomu podotknu už jenom to, že u nás mnozí lidé vůbec nezahálejí, ale dali se dohromady neuvěřitelným způsobem. Například na plicní ventilátory se mezi lidmi vybralo přes 10 milionů korun za jeden den. No a našli už se firmy a lidé, kteří jsou schopni ty ventilátory vyrábět, ale o tom když tak až za chvíli. Já bych samozřejmě s tím článkem víceméně souhlasil. Je potřeba ovšem ohlídat ty elity v Evropské unii, ale to bude záležitost celoevropská, protože moc dobře víme, dneska to uslyšíte v bleskových zprávách, takže bych vás pozval po 21. hodině, co prostě, jak oni žijí nereálně a tak dále. Takže je potřeba tyhle ty elity takzvaně ohlídat, aby nám něco neprovedli a bude potřeba, aby tato pandemie, tato krize, protože to je záležitost i ekonomická, aby ještě nějakou dobu přetrvala, byť teda samozřejmě jsem si vědom, že tady budou velké problémy, jak jsem říkal minule, je mi strašně líto těch lidí, kteří přijdou o práci a tak dále, díky tomu podnikatelskému sektoru, který se neumí chovat, nemá etiku. Takže samozřejmě toto mi je líto, protože na druhou stranu, když v momentě, kdyby to takové rychle nějak skončilo, tak je to sice dobře na jednu stranu, ale ty elity se takzvaně oklepou, no a ten jejich mejdan na náš účet vlastně by pokračoval dál, takže je to tak velice problematické. By bylo dobře, kdyby to skončilo co nejdříve, ale prozatím se to nedá předpokládat. Neví se, jaký bude průběh. Ano. A zase víme, že pokud mají proběhnout určité procesy, takže zkrátka na to nějaký čas je potřeba. Tady v tom směru uvidíme, jak to bude dál. Na druhou stranu, ještě bych tady dodal jednu věc. Mě děsí, že teď nebudeme spekulovat, jestli prostě do jaké míry to tak je nebo není. Někteří takzvaní řešitelé krizí navrhují promoření vlastně obyvatelstva a vybudování jakési imunity, když to vemu ze svědectví lékařů, kteří působí v Itálii, a to tentokrát ne ze zdroje Moniky Piloni, ale četl jsem oficiální článek na mainstreamu, kde de facto i lékařka, která Češka působí v Itálii, tak řekla, že ten koronavirus měla asi dvakrát, že to bylo teda něco příšerného, nicméně teda, že se z toho vyléčila, ale že by si vybudovala imunitu, to v žádném případě nic nenasvědčuje. Takže já bych předtím varoval, je mi líto, že i s tímhletím trošku tak kuketuje paní Eva Hrindová, která má na svůj názor právo, ale já bych pro boha s ničím takovým neexperimentoval, protože jak říkal premiér Babiš, prostě my ty dědečky a babičky a ty starší lidé, ty to nemusí být lidé 70-letí, ty to jsou lidi 40-letí, 50-letí, 60-letí, jsou to lidi například onkologický pacienti, lidi, kteří se vyléčili z rakoviny, třeba v mladém věku, ti všichni jsou ohroženi a my všichni tyhle ty lidi potřebujeme. Takže pro boha žádné experimenty, žádné takové sny, že budeme něco zkoušet nebo že budeme něco takového podporovat, to je něco, co by nás s prominutím mohlo, vznést pěkně do pekel. Byť teda ti lidé, jako ta paní, má samozřejmě svůj názor, právo a tak dále, ale já s tím hluboce nemůžu souhlasit. Takže asi takové to jenom tak na okraj, ale jinak samozřejmě souhlasím s tebou, tenhle ten problém, když se dobře uchopí, tak to může být do budoucnosti výzva
a může to být výzva pro nás, pro všechny. Takže určitě. Asi takhle. A je nesmírně důležité to, o čem hovoříme stále, ale je asi dobře si to připomínat. Vážení a milí přátelé, vidíte, jak se krásně ukázalo, že se probouzí národní egregor a Češi, že jsou národem, který soucítí, který spolupracuje, kde vzájemná pomoc není žádnou frází, ale je skutkem. Ukázalo se to v mnoha a mnoha případech, jeden za všechny jsou samozřejmě roušky, ale co čtu v diskuzích, tak lidé píší třeba o tom, že najednou nebylo droždí, takže v rámci nějakého domu, dokonce v Praze, nikoli někde na vesnici, takže paní říkala, no já nemám droždí, co budu dělat, a za chvíli tam u dveří jí zvonilo z baráku asi 5 nebo 7 lidí, kteří jí nabízeli droždí. Ten člověk, který to tam psal, tak mluvil o tom, že jsou v domě teď jako jedna rodina a že si vzájemně pomáhají sousedé a i se propojují s ostatními domy, paneláky v okolí. A přesně toto potřebujeme. Přesně toto potřebujeme. No a zároveň chlapci a dívky, přemýšlejte o tom, v čem jste dobří. Naše tvůrčí schopnosti jsou neomezené. Historicky jsme vždy prokazovali obrovskou míru a talent improvizovat, z mála udělat skutečně hodně. Jenom vzpomeňte na radar Tamara. Já tedy nevím, jestli to není trochu mýtus, ale za nás se říkalo, že tu Tamaru vymysleli nějaký chlapi v Brně v garáži. Tak něco podobného potřebujeme a je důležité, aby každý z nás přemýšlel o tom, co kdy uměl, co by mohl oživit, nebo co třeba vždycky chtěl dělat, ale nikdy to nedělal, tak aby se to začal učit. A takové to podnikatelské různé záměry, o kterých byla řeč i v článku, rozhodně je možné vytvořit a je možné je začít realizovat. O tom to teď hodně bude, abychom si to malé a střední podnikání udrželi. A pokud někdo bude mít takový nápad, že se z toho stane obrovsky úspěšná velká firma, tak proč ne, budeme jenom rádi. Já k tomu hned dohodím tedy ten článek, který mě také velmi potěšil. Na plicní ventilátory se mezi lidmi vybralo přes 10 milionů korun za jeden den. Korovent, sbírku zastavujeme a o dalších krocích jednáme se státem. Děkujeme vám. Neuvěřitelná vlna solidarity překvapila autory projektu plicních ventilátorů pro nakažené koronavirem s respiračními obtížemi. 10 milionů korun se ve sbírce vybralo za necelý jeden den. Vybrané peníze budou použity na výrobu prvních 100 kusů. Autoři projektu nyní sbírku zastavují, protože se do podpory projektu chce vložit stát a strategicky podpořit nejen boj s nemocí, ale i digitalizovat český průmysl a pomoci při exportu této inovace do zahraničí. No to je vynikající, to je přesně to, co potřebujeme. Článek vyšel na serveru covid19.cz, můžete si ho tam najít a já ho ještě dočtu. Nemáme slov, takovou podporu jsme nečekali. Díky této úžasné rychlosti a podpoře od téměř 7 000 lidí se za necelý jeden den vybralo 10 milionů korun. To je neuvěřitelné a dokazuje to sílu skvělých českých lidí. Nejen v tom najít a vyrobit kvalitní přístroj, ale i semknout se a rychle vybrat peníze potřebné na záchranu životů, popisuje Pavel Doležal Kebola, asi společnost Kebola, jeden z idea makerů iniciativy COVID-19.cz a dodává, díky tomu, kolik lidí a jak rychle přišlo s pomocí a darovalo peníze, získal pozornost Ministerstva průmyslu a obchodu. Už dnes ráno jsme s nimi zahájili jednání. Chtějí nám totiž pomoci projekt strategicky zastřešit. COVID-19.cz tak na dalším projektu ukazuje, že nejen IT podnikatelé, ale i český průmysl jako takový umí inovovat velice rychle. Během
týdne vznikl projekt, spojili se desítky českých firem, upravili svoje procesy a dohromady a pod dohledem odborníků z ČVUT se spojili k výrobě plicního ventilátoru. Pokud dostane projekt podporu od státu, o které se nyní jedná, bude to nový vývozní artikl chytrého českého průmyslu. Unikátní spojení lidí z IT, průmyslu, akademiků a stovek dobrovolníků v rámci hnutí COVID-19.cz tak znovu státu ukazuje, jak rychle mohou vznikat projekty, které zachraňují svět, a zároveň praktický důkaz toho, že v moderním světě jsou důležité firmy, které jsou schopné se rychle zorganizovat a flexibilně uspůsobit své vývojové i výrobní procesy. COVID-19.cz věří, že jde o cestu, jak moderní a chytrý průmysl dělat. Čili vážení přátelé, toto na jednu stranu, samozřejmě je tu spousta negativních i smutných věcí, ale toto je přesně ta cesta, která je pro Čechy jak dělaná. Já s tebou naprosto souhlasím, na druhou stranu je potřeba také ohlídat, já nevím, ty pracovníky v těch sociálních službách, protože vím, že tam, kde byly ty problémy s koronavirem, tak se psalo, že prostě ty pracovníci nějak nestíhají, nebo že se na to prostě s prominutím vyflákli. Je potřeba to pohlídat případně, když teda máme tu efektivní státní správu, jak říká pan Babiš, že jsme online, tak prostě dodat kapacity a takovýhle věci, vybavit je patřičnými ochrannými pomůckami, pakliže to bude potřeba, no a aby jsme nějakým způsobem fungovali, a bude potřeba také změnit trošku morální priority naší společnosti. To znamená, že vždycky to nebude jenom o tom, že trhnout peníze za každou cenu a tvářit se, že když teda nejdeme nahoru, ale prostě dejme tomu nějak, máme zhruba ten příjem nějak stejný, není to nějak, že to by ta křivka padala, že to je špatně, když to nejde nahoru a tak dále. Jo? Já to říkám hodně jednoduše a bude potřeba samozřejmě... Ale já si myslím, že právě i tohle, Martine, je důkaz toho, že to lidi dokážou. Vezmi si, že za den vybrali peníze na ventilátory. No to je něco úžasného. To bych skutečně chtěla vidět, jak by to dopadlo v jiných zemích. To je samozřejmě dobrý signál. Takže samozřejmě proč tam nepokračovat? Já si myslím, že to bude dobré. A můžete se, vážení posluchači, také připojit do debaty na telefonu 731 908 213. Na druhou stranu, jak jsem říkal minule, byly tady také negativní nějaké ohlasy, že nějaká paní příslušnice TOP 09 byla úplně s prominutím perplex, že děti nechodí do školy a tak dále, že to nebylo ani za Hitlera, no já nevím, jestli by případně teda riskovala, asi zřejmě ano, aby ty děti chodily a pak, nedej bože, chytli koronavirus nebo nějakou jinou nemoc, protože ty nemoci jsou ještě další. No a jak by se na to tvářila, ale je to samozřejmě zase důkaz takové té degenerace těch voličů takzvaných správních stran. Naštěstí ta paní zbudila jenom rozruch a pak to teda jaksi utichlo, takže naštěstí od toho pokoj, ale... Máš pravdu v tom smyslu, že je to i test společnosti, jaké se ukáže, že jsou pro ní hodnoty stěžejní. A my už jsme jasně ukázali tou disciplinovaností, že je pro nás nejdůležitější, aby lidé byli zdraví, aby ty vztahy vlastně jsme mohli pěstovat, což je teď možné, protože lidé jsou spolu doma, někde to vede ke zlepšení vztahu, někde to tedy může být i naopak, ale dali jsme jasně najevo, že peníze u nás až na prvním místě nejsou. A to si myslím, že je dobrý počin do budoucna v tom smyslu, že si všichni uvědomíme a ještě půjdeme určitě dál, které hodnoty jsou ty nejdůležitější, a potom se bude i daleko s nás snášet určité třeba já bych to řekl nepohodlí, nutné uskromnění se nebo něco jasně podobného. To máš pravdu.
Já bych tady teďka přešel trošku od aktuální situace, která nás všechny trápí, která nás sleduje, k situaci u nás na Svobodném rádiu. U nás teda všechno funguje, akorát teda nastal teďka problém s YouTube kanálem, který velice všichni sledujete. Nastala tam nějaká blokace, co se týče, já nevím, porušení nějakých pravidel údajných komunity. Takže jsme se rozhodli, až to vlastně skončí, že budeme muset omezit vysílání na YouTube na hlavní pořady, to znamená od 17 do půlnoci. Asi do toho zahrneme určité i kulturní programy, jako bylo dřív, ale o víkendu pak, že nebude nějaký živý program, tak se vysílat nebude a nebude se vysílat ani ve všední den, jak se vysílaly ty reprízy, protože říkáme tyhle ty globální služby, které jsou bohužel v moci těch elit, mají velice takové sofistikované mechanismy, které poškozují spousta autorů, nejenom nás, takže my jsme nuceni to tak trošku omezit, protože, jak jsem říkal, je to nevyzpytatelné. Takže doufáme, že takové to pochopíte, no a i nadále budeme se snažit samozřejmě ten program na tom YouTube šířit v omezené míře. Vznikne dokonce nějaký jingle, který bude před koncem vysílání upozorňovat posluchače, že další program můžou shlédnout na našich stránkách www.svobodne-radio.cz. Takže to je jenom taková technická věc. Dál bych chtěl hlavně poděkovat všem našim přispěvatelům, kteří skutečně přispěli i v této nelehké době na udržení provozu Svobodného rádia, takže všem děkujeme a až tahle ta nemilá událost pomine a budeme všichni moc být tak zase nějak aspoň v bezpečí v naší republice, protože já se přikláním za to, aby se neotevíraly hranice, protože na tom západě to bude problematické, tak věřím, že až ta situace bude taková bezpečná, tak se zase všichni sejdeme na nějakém srazu tenhle ten rok, doufám, a kdy to bude záležet na situaci a určitě vás o tom budeme informovat. Ano, já také samozřejmě děkuji všem našim posluchačům a přátelům za to, že nám zůstávají věrni a že podporují naše rádio. No a zároveň vás, vážení a milí, chci vyzvat, pokud chcete zavolat, tak to zkuste udělat co nejdříve, protože my dnes skončíme v 19 hodin, kdy potom navazuje na naše vysílání kolega Vladimír Kapal se svým pořadem Nad dopisy posluchačů. Takže pokud někdo máte cokoliv na srdci, co chcete sdělit ostatním nebo na něco nás upozornit a podobně, tak prosím zavolejte na číslo. Martine, můžu ještě jednou? Ano, to číslo je 731 908 213. No a můžete se nás zeptat prakticky na cokoliv a odpovíme vám. Když budeme vědět. Když budeme vědět a když nebudeme vědět, tak třeba řekneme jako ve Švejkovi, kolik váží olovo a jak tam byla ta odpověď. No prosím, já ho nevážil, takže asi takhle. A to myslím, to jako v legraci. Takže asi zřejmě takhle. A já, než někdo zavolá, tak tu mám jednu nepříjemnou zprávu. Zase jsou to věci, které, protože všichni sledují koronavirus, tak tyto věci unikají naší pozornosti a není to dobře. Není to dobře. Samozřejmě je potřeba vědět, jaká je situace s koronavirem, ale na druhou stranu na to oni spoléhají, že protlačí kauzy a věci, které by jinak neprošly. No a toto je jedna z nich. Včera mi přišlo na mail od Aliance pro rodinu. Soud pomáhá homosexuálnímu manželství, zkouší obejít parlament. Ústavní definice manželství je nutná. Homosexuální aktivisté již přes 2 roky usilují o dosažení manželských práv.
Poslanecké sněmovně se jim to nedaří, proto zkouší tuto zásadní legislativní změnu jinou cestou za pomoci soudu. Řízení před soudem vyvolal pár registrovaných partnerů, z nichž jeden z nich si osvojil dítě. Druhý registrovaný partner usiluje soudní cestou o možnost osvojit si dítě svého registrovaného partnera, tedy aby mělo dítě dva otce. To dle současné právní úpravy není možné. Registrovanému páru aktivistů nabídl pomocnou ruku obvodní soud pro Prahu 5, který dospěl k názoru, že současná právní úprava osvojení je v rozporu s listinou základních práv a svobod, a proto předložil návrh na zrušení části ustanovení paragrafu 3020 občanského zákoníku ústavnímu soudu ČR. Pokud by ústavní soud návrhu obvodního soudu vyhověl, pak by došlo k rozšíření veškerých rodinných a manželských práv na registrované partnery. Navrhované řešení z pera obvodního soudu pro Prahu 5 je tedy stejné, jako by došlo k uzákonění homosexuálního manželství s jedinou výjimkou. Manželství by zůstal název. To nevím, jak myslí, ale to je jedno. Navrhované řešení je velmi nebezpečné, protože stejně jako v případě uzákonění homosexuálního manželství může oslabit práva dítěte a změnit společnost. Usilovat o výrazné právní a celospolečenské změny soudní cestou není LGBT aktivistům cizí. Není to poprvé, co LGBT aktivisté usilují o redefinici manželství obejitím zákonodárce. Ve více jak třetině všech zemí světa bylo homosexuální manželství uzákoněno na základě soudního rozhodnutí, často i parlamentní většině navzdory, jako například v Rakousku v roce 2018. Je velmi pravděpodobné, že u ústavního soudu vyhraje zdravý rozum, avšak jaké bude složení ústavního soudu za 5, za 10 let? Bude stále obsazen soudci, kteří jsou v takto citlivých otázkách zdrženliví, nebo bude obsazen soudními aktivisty, jako je soudce obvodního soudu? Je tedy evidentní, že ústavní definici manželství jako svazek muže a ženy skutečně potřebujeme, jelikož snaha o redefinici manželství není žádné abstraktní riziko, ale realita, do které v roce 2020 v České republice vstupujeme. Takže opět, vážení přátelé, asi začít o tom diskutovat minimálně na sociálních sítích a možná začít psát zase jakémukoliv vašemu zástupci o tom, že požadujeme ústavní změnu v tom smyslu, že manželství by mělo být v ústavě definováno jako svazek muže a ženy. Vždy je lepší chtít něco a definovat vizi, co chceme, než jít proti něčemu. Čili toto by mohlo také hodně pomoci. Možná, kdybyste začali psát a kdybyste zároveň začali vyzývat ostatní, ať také píší dopisy, anebo kdybyste třeba udělali nějaký dopis a potom ho nechali podepsat větší počet lidí, takže by to mohlo zabrat. Ono to skutečně chce a přiznejme si to, že toto neděláme, bombardovat ty zastupitele, všechny možné, které znáte. Potom se to těžko ignoruje totiž. Já bych ještě, když jsme tady u těch dopisů, samozřejmě, když je to nějaká klasická petice, která prostě přijde do toho parlamentu a podobně, vím, že tam je nějaký, že jo, počet, tak tím už se vlastně de facto tak trošku musí zabývat, i když samozřejmě to můžou potom smést ze stolu. Ale je to furt lepší, než nedělat nic, ale já bych trošičku se bál těch různých internetových petic, protože tady mi přišlo od jednoho posluchače, že se má podepsat nějaká petice pro zachování uzavření státních hranic, což by bylo docela dobré. A nejenom o tom kecat na Svobodném rádiu. Víte, oni ty petice internetové jsou sice takové jenom vzorkové, takže to moc neovlivní
neovlivní Ale prostě. oni vědí, co chceme, a to je důležité. To je. A my máme jedinou možnost psát jim a máme internet. Nic jiného nemáme, když teď nemůžeme ani vystrčit nos. Já můžu říct jenom jednu věc, že ještě, že jenom kecat o tom na Svobodném rádiu. Ono jde o to, že do Svobodného rádia teďka, i když virtuálně, chodí různí politici, kteří přeci jenom ten vliv mají, takže když tady zacítí jako třeba Tomio Okamura, že prostě poptávka po něčem, co by ty lidé chtěli, tak se může pokusit nějakým způsobem prostě nějakým způsobem to prosazovat, i když má omezené možnosti. Ale není to tady jenom nějaké kecání, takzvaně, jak říká pan Novotný, do zdi. Skutečně tady Svobodné rádio navštěvují vlivní lidé, kteří se snaží. Takže já myslím, že naše práce rozhodně není jenom nějaké prostě slaní slámy, takže asi takové. Určitě, já už jsem o tom mluvila také v minulém pořadu, že prozatím se podařilo zažehnat ty hrozivé černé scénáře, které už tu měly probíhat všude v Evropě, víc v té západní, ale nás by se to dozajista bylo bývalo také částečně dotklo, co se týká Kalergiho plánu a podobně. Ale my jsme zvedli hlas, nemyslím jenom nás ve Svobodném rádiu jako redaktoři, ale my všichni lidé, kteří se tady scházíme u různých pořadů, a ti, kteří si stahují pořady, a ti, kteří to posílají, a ti, kteří jezdí na srazy a prostě různými cestami, jak se společně setkáváme, tak nemyslete si, že to nemá váhu. Prostě má všechno, co je v lidech, a je v té společnosti, tak se sčítá dohromady. A to, co jsme udělali my a jeden každý z vás, tak se všechno počítá. Rozumíš, Martine, co mám na mysli? Ano, to, prostě to samozřejmě je ano. To důležité. Já jsem si teď vzpomněla, jsem se dívala v sobotu na film Sokolovo, kde poprvé bojoval první československý prapor pod vedením tehdy ještě, myslím, podplukovníka Ludvíka Svobody, a on tam přesvědčoval jednoho z těch sovětských, teď nevím ani hodnost, ani jméno, ale prostě z těch velitelů o tom, aby ten prapor byl zařazen a aby mohl jít do boje. A tam byla scéna, kde s ním o tom hovoří ten sovětský velitel, protože poslali dopis, poslali ho přímo na velení a tak to s ním diskutuje. A pan podplukovník Svoboda mu říká o tom, že lidé chtějí bojovat a tak dále, ale to hlavní. Teď jste dostali jeden dopis. Pokud nám nevyhovíte, tak my to pochopíme, ale dostanete těch dopisů 1000. A na to konto ten sovětský velitel řekl, ano, přesvědčil jste mě a půjdete tam a tam. Čili má význam, jak ty si říkal, třeba ta petice, tam je hodně lidí, a když to nezabere, tak ono zavalit 1000 žádostmi ty jednotlivé činovníky vůbec není k zahození, protože když to nebude jenom jedna petice, ale přijde skutečně 1000 těch dopisů, tak je to zase hodně vidět. Čili hledejme cesty, v žádném případě neházejme flintu do žita a hledejme cesty, jak prosadit naše zájmy. Teď je k tomu ten správný čas. Teď je potřeba to využít. Naprostý souhlas. Já si myslím, že protože taková ta příležitost už tu být nemusí. Měli bychom být teďka skutečně v rámci svých možností aktivní. To neznamená, že budeme dělat nějaké takové ty. Já samozřejmě chápu, že lidé chtějí ven, když jdou někam do lesa sami, tak je to v pořádku. Nicméně, když se dělají takové ty různé velké hloučky, které se potom různě tam združují, tak to může v současné situaci být třeba problém, takže nějak takové. Využijme možnost, že tady máme ten internet, který samozřejmě může mít i své negativní, já nevím, vlastnosti a tak dále. Ovšem, vždycky je to o tom, protože ten internet je nástroj, takže taky nebudeme nadávat na nože, jenom protože někdo ten nůž může zneužít vůči nikomu, místo aby si ukrojil chleba.
Ano, a bohužel stále ještě obrovská převaha těch oficiálních médií, protože ty jsou stále ještě v rukou v podstatě slouhů amerických státních elit. Zatím to ještě tak je a není to tak jenom u nás, je to skoro všude. Ale já vám teď, vážení přátelé, zvednu náladu. Na serveru iRozhlas dnes vyšel článek. USA prověřují některé senátory kvůli prodeji akcií. Mohli zneužít informace z neveřejných jednání. Někteří zákonodárci ve Spojených státech amerických se zbavili velkého množství akcií poté, co se zúčastnili uzavřených politických jednání, na nichž se probíral stav epidemie. Ministerstvo spravedlnosti USA tak začalo tyto obchody s akciemi prověřovat. Američtí zákonodárci obchody učinili těsně před nedávným propadem akciových trhů, způsobených obavami o šíření koronaviru. S odvoláním na dva dobře informované zdroje o tom informovala stanice CNN. A dál si to můžete přečíst, jsou zde i jména. Já k tomu jenom dodám, že už to probíhá a zase to byla pastička na ty, kterých je potřeba se zbavit ve smyslu odstavit je od moci. A oni na to skočili jak myš na špek, ale musím k tomu podotknout, že tedy někdy jsou myši mnohem chytřejší, protože na špek zdaleka každá myš neskočí. Američtí senátoři někteří na ní skočili. Ještě k tomu podotknu, že jak v Senátu, tak v kongresu jsou lidé, kteří podporují americké státní elity, to jsou ty bažiny, když to zjednoduším, anebo globalisty, to jsou ti, kteří teď chtějí svět zachránit, alespoň potud, aby neskolaboval válkou nebo třeba i ekologickou krizí nějakou velkou a podobně. Takže předpokládám, že to byli ti příslušníci amerických státních elit. Já bych k tomu dodal, že tady vidíme ty americké produkty, například, že CNN koupila televizi Prima, tak se podíváme teďka na ty zprávy, které většinou teda tam stály za prd, tak ještě je to teďka horší. A já si myslím, že takovýhle produkt moc teda těch diváků zase tak nepřiláká, takže myslím, že budou mít takovou, že bude spíš ta sledovanost klesat, no a bohužel teda pan Soukup se nám taky poněkud zhoršil a už vlastně ani nějak se moc nezdílí ty jeho pořady na sociálních sítích, co jsem si tak všimnul. Je pravda, že tak nějak úplně všechno utichlo okolo Jaromíra Soukupa. Ono samozřejmě, když měl pravidelný pořad s panem prezidentem, tak byl hodně na výsluní a když to skončilo, tak to nikdy není pro ten subjekt, který takto ztratí něco tak exkluzivního, jako byl pořad s panem prezidentem, tak to je samozřejmě složitá situace. Ale i tak o něm není slyšet a přitom je to škoda, protože on udělal velký kus práce, když odhaloval informace o České televizi, ale teď, co občas někde jsem četla na diskuzích, tak spíš lidé píší, že to neunesl tady tu situaci, že přišel o ten pořad s panem prezidentem a že úplně otočil ve svých názorech. Tak nevím, co je na tom pravdy, protože já televizi nemám a nedívám se ani na Barrandov, ani na žádnou jinou stanici. Takže jenom když už jsme teda u těch médií, bavíme se o tom, protože to jsou prostě fakta, teďka vznikl ten kanál ČT3, to jsem taky nějak zaregistroval, kde Česká televize, protože zjistila, že jak si nemá sledovanost, tak udělala takový ten retro kanál, jako je například třeba pro lidi, jako je třeba CS film a tak dále, kde se dávají krom různých rad i staré filmy a dokonce by tam měly být i televizní hlasatelky. A byť teda Českou televizi nemám rád za její propagandu, která vlastně teda je nejvíc na ČT1, tak tohleto z toho pohledu nebyl tak špatný počin, byť teda to médium nemám rád. A okamžitě se objevili prostě sluníčkáři, který vlastně zase na to nadávali, proč tam nejsou ty progresivní, prozápadní filmy a ty různé inscenace a seriály a tak dále.
na které už se stejně nikdo na západě nedívá. Takže prostě jsou úplně z toho vyšokovaní. Teďka samozřejmě koronavirus, to jim taky nehraje do not a je to s tím, jak říká, že ty elity teďka jsou různě zavezlé a je od nich pokoj, i když samozřejmě víme, že ty informace o tom, o té snaze přijmout to manželství pro všechny, že se tak jako pokoutně snaží jako vyvésti támhle z té díry a támhle si jako uhryznout, aby teda mohli něco uchvátit a tak dále. Těší se prostě, když to všechno pomine, jak to prostě se rozjedou a ty chudině to tady prostě natřou nám všem, aby ukázali, jak jim patří ten svět. No, v uvozovkách. Já si myslím, že ty takzvané elity, které sloužily právě americkým státním elitám, že už začínají být poměrně v panice. Alespoň tedy ti z nich, kteří alespoň trošku si uvědomují, co se děje a liberální kapitalismus skutečně končí. Končí kapitalismus jako takový, to uvidíme prostě za pár měsíců, kam to všechno dospěje, ale ty procesy probíhají, i když, a samozřejmě, protože tady máme veliký problém jiný, nejsou tolik vidět a nejsou na ně upřená ani média a tím méně pozornost lidí samozřejmě. Jinak mám nějaké informace ze Spojených států amerických, ale to asi nechám zítra do letem světem, protože tak za chvíli už budeme končit. Myslím si, že tam to bude hodně, hodně složité. Máme tady telefon, já bych ho teda vzal, ale jenom v rychlosti. Určitě. Hezký večer, hezký podvečer, tady Dynamit, Svobodné rádio, slyšíme se? Haló? Ano, slyšíme se. Já bych měla jenom velice krátký dotaz. Ano, máte. Alespoň u starých lidí a zejména lidí z těch domových důchodců, nedala by se udělat výjimka, aby mohli požádat o eutanázii? Prosím, a nejen čekat, jak to dopadne. Prosím vás, já si myslím, že tohleto řešení není vůbec žádné. Já vám vůbec nerozumím, skoro vás neslyším. Já vám jenom říkám. Tak si zavěste a poslouchejte rádio, to budete slyšet lépe. Tak. Dobře. Jo, děkujeme tak za otázku, hezký večer. Takže já to tady jenom tak rychle vemem. Já si myslím, že něco řešit eutanází není žádné řešení. A tohle skutečně by se mělo, já nevím, řešit u nějakých těžkých případů, kdy ty lidé nevýslovně trpí a ještě bych byl v tomhle tom hrozně opatrný, takže eutanázie určitě ne. Iveto, co ty na to? Eutanázie určitě není téma, které bychom mohli zvládnout za 2 minuty, které nám zhruba zbývají do konce pořadu, ale já bych chtěla paní posluchačku a všechny stařečky a stařenky v domovech důchodců uklidnit. Máme jedno z nejlepších zdravotnictví na světě, to stále ještě platí. Všichni lidé tady u nás v Čechách, naši spoluobčané, drží spolu a drží vám palce a snaží se všemožně vám ulehčit a vás ochránit. Takže s největší pravděpodobností tuto těžkou dobu přečkáte a neonemocníte, a aby se to nestalo, tak je potřeba, aby člověk zůstal v klidu. Dneska máte ten nový kanál od České televize, alespoň jednou udělali něco pořádného. Tak se dívejte na pořady, které jste kdysi měli rádi, společně si popovídejte, nebo třeba i zaspívejte, i když já teda nevím, oni asi taky k sobě úplně tam lidi nemůžou, to nevadí, tak prostě si zavzpomínejte na pěkné věci a rozhodně, a to je přesně ono, co mi vadí na tom, Martine, jo? Ano. Že média nemluví rozumně s těma lidma, ano, ale záměrně vytvářejí paniku. Jako k panice není vůbec žádný důvod, zatím se to zvládá. Dělá se všechno proto, aby se to zvládlo a zvládne se to. Takže vážení a milí, naši rodiče a prarodiče, my jsme s vámi, máme vás rádi, zůstaňte v klidu a pouštějte si hezké písničky a dívejte se na hezké filmy
a všechno bude v pořádku. Jasně, jasně. A kdyby něco, tak samozřejmě se můžete obrátit na Svobodné rádio, my zkusíme oslovit nějaké politiky, kdyby byl nějaký problém. Takže já přeju všem posluchačům hezký den a zvu vás na pořad s Vladimírem Kapalem, na pořad nad dopisy posluchačů, takže máte opravdu dobrý program. Hezký den, vážení posluchači. Krásný večer, mějte se moc hezky. Života tolikrát už prokletá, nesejdi z ní. Silnější je jistota, zemeletě slabota, nesejdi z ní. Budou plivat, budou tvát, jiný cesty vnucovat, nesejdi z ní. Mnoho slabých bude stát a za zády se ti smát. Nesejdi z ní, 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 nesejdi. Přestože mnozí by si přál.